Kapitálship... Či... A, nějaký kapitálky budeme moc stavět, hele. Zkoumáme. Já a 70 a 30, kde bych k tomu přišel, prosím tě. To musíš mít 300 unikátních sabů. Aby ti dali tuhle tu lepší smlouvu. A s tebou já mám celý dva saby, teďka. Já mám pane na pane, no. Ale stačilo by třeba i jenom stovka. Protože už teďka udělali i to, že lidi, když mají 100, tak jim dávají 60 na 40. No jasně, až po odečtení vatu. Já víceméně z jednoho sabu teďka mám, dejme tomu, nějakých necelých 30 korun. Tuším, že to dělalo nějakých asi 27, 28, podle toho, jaký je kurz. Cryo trays loaded and secure. Hyperspace module charged. There's nothing left for us here. Let's go. Z těch dvou sabů, no? Asi tak, no. Proto je teďka pro mě primární, když nejsou saby, tak je primární ta podpora, co je úplně dole v levém dolním rohu. Máme to rozdělený na týry. Jako primárně, abych mohl streamovat trošičku víc se toho věnovat, tak bychom potřebovali prostě docílit každý měsíc aspoň na tu té jedničku. Když to prostě nebude, tak hold prostě to bude v tom stylu, jak to teďka dělám. No. Prostě snažím se, seč můžu vždycky, když mám nějak trošičku volněji. Ta jednička je 5000. Když by se dokázalo vybrat aspoň 5000. Aha, nemůžeme nic. Interceptor. Tady máme, hele. Support frigate a assault frigate. No, jsou tady takový, co mají za hodinu pomalu 100 000. Asi tak, no. OK, co to umí? Silná proti korvetám a fregatám, slabá proti bombardérům a kapitál lodím. Co dělá tohle z toho? Support. Strong versus none. Ta není silná proti ničemu. A ještě ke všemu je slabá versus bombers. Proti bombardérům, fregatám a kapitálním lodím. Heavy rep... Jo, to je repair. Aha, ona opravuje.
A v čem jsou lepší? Tak jako minimálně v tom, že prostě mají trošičku víc energii, šťávu, prostě jsou takový jakože víc mainstreamový, prostě víc zábavný, prostě jede to tam, žije to tam. Když to třeba u mě tady je to prostě jenom opravdu jenom jako o klídku, o jsem tam, jako když se mnou kecáte v chatu, tak si s váma i rád pokecám, ale věnujeme se prostě spíš té hře a je to takový, jako že není to tady taková jako show, jo. Musíš si vzít, že vlastně třeba jako je Herdin, jako je Agrelus, jako jsou prostě tyhle ty fakt velký, tak vlastně ty jejich streamy jsou víc jakoby o té show a o tom, o té jakože srandě a o tom prostě, že to tam fakt frčí a jedou tam memísky a já nevím co všechno prostě a prostě za to jsou lidi ochotní prostě dneska zaplatit víc nebo raději, než za prostě jenom takovýhle de facto obyčejný jakoby v uvozovkách živej let's play, to co dělám já. Tak, no tak já nevím, kolik máme. Můžeme si zkusit udělat pár těch fregat, aby jsme je měli do zásoby. Aby jsme měli ještě další heavy hitery trošičku, ne? Možná pár bychom si mohli zkusit udělat ještě, než skočíme dál. Je vás tady jenom pár, je tady, ano. Je tady víceméně klídek, to je pravda, no je pravda. A zase na druhou stranu, díky tomu, že je vás tady jenom málo a není mezi váma nikdo, kdo je jakoby finančně víc silnej, tak jako to vlastně dopadá na to, že vlastně mě teda nemůžete tolik podpořit a já nemůžu se tolik věnovat tomu streamu, nemůžu si pořídit lepší grafickou kartu, nemůžu upgradeovat si pravidelně ten stream computer, nemůžeme jet novější hry pořádně a tak dále. Jo. Ono to má všechno svoje pro a proti. No... Já bych to tak nějak úplně nepřeháněl. Já bych řekl, že jste na tom všichni krapet líp, ale... No, to je jedno. Assembly underway. Berths are clear. Construction underway. A tak víš co, minimálně třeba do toho subu, který je třeba teďka prostřednictvím toho Twitch Primu, si myslím, že byste jako třeba sem tam mohli zainvestovat. Přece jenom to stojí 79 korun měsíčně, když to uděláte přes ten Twitch Prime. A 79 korun měsíčně jako by snad nemuselo být tak úplně moc pro vás, ne? Krom toho vlastně potom budete moct i čučet vlastně na ty filmy, seriály, co tam v tom jsou, mít do nějakých dalších her různé věci. Ať už to jsou různé skiny, hry a tak dál. Nikdy se nevyplácí to dělat přes mobil. Přes mobil je to vždycky nejdražší, protože ty tam jsou ty třetí strany, které si za to berou ještě poplatky. Takže vždycky saba buď to přes web, přes webový rozhraní, a nebo to udělat jako Twitch Prime a ten potom vyjde ten sub, dostanete vlastně volný token a vyjde to vlastně na 79 korun a já dostanu jako kdyby to bylo normálno. Normál, teďka už ne, teďka už to bude trošičku změněný, ale jako pro mě, když já mám furt 50 na 50, tak pro mě to je 0,0 prd. Přes mobil je to nejdražší, co můžeš udělat. No, dobře, platíš daň za to, že seš línej, no. Jakoby. Ale když bys si to udělal normálně přes rozhraní, nebo i... No, ono ne. Normálně přes webový rozhraní, když to uděláš a zaplatil bys si z Prima, tak ten tě vyjde na 79 korun. Máš tam skiny do her, máš tam věci do vodka, máš tam sem tam i... Tam byla i nějaká jako úplně zadarmová hra, plus vlastně token jeden sub, který můžeš každý měsíc věnovat nějakému streamerovi. Takže za 79 korun máš spoustu věcí, plus ještě suba.
recording. Tak co já s váma udělám? Uděláme z vás čtyřku. Útočné fregaty. No, a když už nehodláte třeba zainvestovat do takovýhle věci, tak já nevím, poslat třeba každý měsíc pade donate. Ono se vás tady potom třeba v průběhu toho večera třeba kolikrát vystřídá i víc, že třeba někdy přijdete jenom jeden, jste tady hodinku, zmiznete, potom přijde zase někdo, zase se mnou pobíde tady třeba 20 minut a zase zmiznete. A takhle v průběhu toho večera potom je vás tady třeba i víc. Že se kolikrát tady nesejdete jako v jeden okamžik všichni. Takže ono by to potom třeba potom i nějakou kačku hodilo a usnadnilo by mi to, jako tady třeba být častěji. Nebo díl. Takhle to prostě hold pořádně nejde, no. Protože když prostě fakt já musím potom se věnovat něčemu jinému, abych někde to dohnal, tak potom jsem kolikrát prostě už unavený. Chce se mi spát, nemám kolikrát náladu, že jo. Prostě, že však i ty to znáš, ne? Ty přece jezdíš tím busem, takže taky stáváš šíleně. A kolikrát, když potom prostě přijdeš po práci domů večer, tak si představ, že bys ještě měl sednout, já nevím, ke kompu, zapnout kameru, zapnout nějakou hru a ještě něco řešit. Místo toho, že přijdeš domů, rozvalíš se v gauči nebo v postýlce a prostě odpočíváš. Že jo. A já to mám kolikrát víceméně taky vlastně nějaká 6., 7. někdy ráno stávám, že jo. Víceméně do nějaký třeba 4., 5., 6. něco dělám a potom podle toho ještě třeba, jak to bylo náročný, jak stíhám nebo nestíhám, tak třeba ještě večer něco stříhám, něco edituju. A někdy už prostě na to fakt nemám sílu. Prostě jsem mrtvola. Dobrý, víc tady už neuděláme. Nic nevyzkoumáme,